Ne, vole. Kali, já nechci. Já nechci. To si pamatuju, vole. Jak se hrál Mundo, jak jsi mu říkal, že je to blbeček, který se zabíjí sám. Já mám dva role. Já nevím, kolik bylo. Trindia! Chce někdo já toho? Sever anebo... nebo Karmu. Chceš Viega? Prosím, no. Dej mi Sever. Vem si potom Karmu. Tak a vem si Karmu. Sever! Chci toho Trindamena okay. Místo Viega. Ten Trindar má lepší tu ultinu. Tak jsem ten Trindamena. Kde jsi na that skin? Hned jsem tu. Ten? A nebo ten druhej? Tenhle. A jaký máš ještě? Tenhle. Ha, já mám třeba tady tento, já mám tu hnevnou hvězdu, ten je taky pěkný. Vem si tu druhou, to je pěkná dost. Tady jsem mohl... Tenhle? Jo, ale ta temná hvězda je taky dost krutá. Tu mám právě, že na karmu. Ano, záchod. A do poslední teďko. Mhm, jako včera. Jo, fakt, dneska už to fakt jako bude, poslední. Čo, vyspadne zítřek. Co zítra, v pátek, no a v pátek to jdu ještě dřív. Bude zítra něco dělat, makat? Zítra ne, pozítří jdu, ale zítra se potřebuji hodit do parády a v klidu a pět s týmem a... Tak ukaž. Takže to vidím zase na rychlovku. Katarina, bude penta, vole. Easy. Na ránu se to lehce dává. To je ona. Mně uteklo taky penta za karmu. Úplně kolous, ani mi vyžrali prostě. To byla smutná. To by byla moje první penta v životě. No, jsem tu. Volku je, no. Co je? Já jsem nikdo měla pentu. Hej, já. Největší, co mám, tak mám kvadru a to má za Katarinu. Já mám šesti druh. Co? Rozumím, že se soukradníme, jo? Sextu, mám sextu. No jasně, vole. Já mám sektu, vole, tvojí mám. Mám tam střelet kvěčku? Nevím, střelet tam tvojí mámu. Bavím se, ty vole. Že jo, mě to baví strašně. Já si tancuju, hej, oni jsou jaký idupé, vole. Vidíš toho pingvína? Tak ten je tlustý, jak tvoje máma. Ne, už přestanu, dobře, už si cítím taky cringe. Tebe bych Rikki normálně nacpal do černý normální popelnice a tě odstáli normálně na tom zpátku. Co? Já jsem náhodou velmi inteligentní člověk. Potřebuji ultinu. Ty vole. Křovác si. No pojď. Vedle vole, hejzl. Strhnu to, čuváku spíš. Křeček. Je tady dubínek. Tady je tu žalud. Je tam čechlo, pozor. Oni mají dubínka nebo co? Ne, ne, ne. Co máš? Mají dubínka. Nemají, ne. Tam byl, já jsem přeřek, tam je žalud. To vidíš v tom, že... O co odma kokaje? Kokaj? No, kokaj. To je hustý fakt. Že jo, to je hustý. To je hustý fakt. Pak se to stalo. To je drsný. Damage neexistuje? To je drsný. Mami! Já nemám first blood? Když už byl first blood. Tam to jsem měl. Takže já jsem tam flashl jako cripple. Ano, to je jak cripple si tam. Kvůli ničemu. Já nevěděl, že už byl first blood. Já jsem... Mohl flashovat i klidně jinak, vole. No jasně. Jako kokot třeba.
Já jsem, no právě. Kale. Tak to mi ho vyndej. Nebo nemám, tak ti ho vyndám. Tak mi ho vyndej, pojď na to. To nechce vědět. Dobrý. No, nejde mi to. Jak se tam zasek? Počkej, že by druhý kill nákali. Já mám šestku za chvíli. Bude to akorát poslední, protože budu muset odejít. Na schůzku. Schůzku? Jo, no. Tvojí mámu! Drž hubu. Ne? To by ti zajímalo. Já to docela jo, no. Jsem zvědavý člověk. Čo, ultinu, ty bys mi brutálně udělal. Mně taky, no. Mami, tak. A počkej si. Pro dobrý moment. Aha. To byl dobrý moment. To byl dobrý moment, no. Jak chcípnout? Tam se dej nejřív nakopit a pak vám ukáže ten dobrý moment. O, ty vole, zachránila jsi mě, Káťo, normálně pukčem. Karma main. Jak nahoru? Hajzle, dolů, vole. Nahoru dám tvojí mámu. Já nemusím ani používat ultimátku, jsem přežil. Jde. Hej, Lupa, jestli víš, co budeme dělat? Lupa, jestli víš, co budeme dělat? No. Tvojí mámu! A z čeho asi? Máš na to materiál? Boom, kometa, no. Vidíš? Profesore, ty jsi mi nevěřil, že kometa je úplně... Jo, my jsme předtím hráli hru, tady toto, já jsem si omylem nezměnil toto. Runy? Runy, já jsem měl runy na tady to názira, takže kometu a dominaci ne, a já jsem, my jsme hráli na botu, já jsem hrál a Petriče, on hrál Rakana. No, jasně, jo. No a my jsme to úplně nádherně jsme to vyhráli, my jsme to oba dva vysmurfili úplně nádherně, jsme jo, to tam dávali. Pak to ty kokoti jakoby kurvili a nakonec jsme to se vyhráli, jen tak tak. Ej, to jsem nechtěl. To jsi nechtěl, no. A pičku. Vidím. Mám rád tu hru. Vidím pěču. Já chci ten Dargarmes! Pryč! Jo, já dostal! Já jdu si pro heal. Tady není ani. Jízde to bukil. Karma main, ty vole. Hezky pěkně, Kajto s tou karma. Děkuji. A Váně, ode mě dáš honor, když mě dáš taky honor. Bereš? Až se ho. To je můj Dargarmes. Takže nechává tu Katarinu. To ještě nechci. Jsem tam mohla dát kvečku. Já jednu. Oh je. Tu je tu. Kašlete na ně, hlavně tu turetu. Jo, kašle. Pokud máš čeho. Piču, ale. Vy se směje ten kvíč. Dargarmes na tom, na Jaxovi! Mám se natrfil. Mamo! Hehe. Jo, hajzle, nechci. Někdy jindy, Ari. Někdy příště! Každu mám peru a na něm klíšťu. Píčuji na ten Jax. Píčuji. Aho, pomstil jsem tě aspoň bambus. Skurvený Beyblade, pojebanej. Beyblade! Ne, tak já si tam vole dám tu píčovinu, ten Mark vole, a on mě zabije v půlce letu. Oni mají dva Beyblady, to Jax a mají potom ještě tuto, Kaťu. Katarinu. Já mám třeba 500 000. Hej, museli jste ten heal vzít beze mě, že? Tak to je kvadra. Jo. Jaká kvadra? Já no jsem umřel, Kaťo, ty jsi neměla ten shield? Ne. Ne. Ty vole. Jsem sekundu. Vedle. Undo, ty kundo. Tam kroutí, vole, ta Ahri, všem by dostala... Já se taky kroutím, ty vole. Ty se kroutíš, jo? A před kým? Před kontem, vole. Se kroutím. Mám, vole. Ten kom musí mít ta... To je, tak to ti musí hodně rozjet, ten kom. No ten jede, normálně na plný obrat. Teď ti normálně musí rozjet i Cyberpunk, ty vole.
Eternal, ty vole. To všechny jestli, těžký, vole. Jestli se mu kroutíš před, jestli se mu kroutíš před monitorem. A... Jo, to je Beyblade, skur... Ano. Počkejte to, já čekám na šílencový boty. To je vole, ženský Beyblade, je tu kamu nějaký sfetovaný Beyblade. S osmiokama třeba. Čůr. Já potřebuji ten attack speed větší. Tak. Já potřebuji APčko pořádný. Typická Katarina, vole. Jak může, tak se na tebe... Jo, to je úplně... Jo, po tobě díku, ty vole. Mrtka. Já potřebuji díly, že jo? A potřebuje zabít, to by se mi hodilo. Vidím. O, trefil jsem tě. Já počkám... Dvakrát. ...že to nejdřív, než budou mít nastakovanou... Kdyby byla nepřítel, tak už je po tobě. Naštěstí nejdeš. Jako já jsem nebezpečný, ale... Viděli jste, jak jsem se bral ty ahry? Hm? Já jsem nebezpečný, ale postavit. Já... A nesmíš ten ultimát. Dobrý. UTEHEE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 E
slabá teď, ty vole. Je no. Ty krávo. Jo, oni nerfli, no. Oni nerfli, protože jenom jsou úplně nemocní. No právě. No. Jo, ještě změnili systém. Že tak nemůže, kam, nemůže během Ečku sesílat tu Ečko. Jo, tak to si po, tak kámo to brečeli tímto zase nějací vole katamejní vole na tady tomto na midu vole. Říkal, že Akali byla moc OP. Sorry. Nevím, já za Katarinu brečela, že Akali je OP. Ne, ale nějací kidici to stejně. No jasné, no. Stejnak brečeli u Riotu tady toto s Tankenčem, tak ho místo toho, aby ho nerfli nebo buffli, tak ho prostě reworkli. A myslím si, že tím vyřeš úplně všechno. Přitom třeba tam Kench mainu úplně zhnuseli toho Kenče. No, to je pravda. Jako například mě. To je fakt můj jeden z nejoblíbenějších šampionů. A oni, chápeš, oni lusknou tím prstem, ti zkazí celýho šampiona, chápeš to? No a nejhorší, že si ho nemůžeš zahrát v nějakým jiným patchi, protože prostě to jede dál. No. Já nevím prostě, měl by to dát zpátky prostě. Je to odporný, já vím, že teď už by to bylo asi blbý, kdyby to zase takhle udělali, ale to je úplně jedno. To neměli vůbec dělat, vole. Úplně to dosrali. Jak to, že jsem nemohl klikat do ní? Já nevím, nejde to, vole. Hra vymrdaná stará, vole, plesnivá. Alfa, kurvená. Mrtka, vole, stará. Plesnivá hra, vole. Čeňacká, vole, zrežovaná, vole. Na práškách, vole, kurva, drát. Hej, já to mám tak 3 metry kumáro, ty píčo. Tak ho pozdravuj, vole. Fuj, to ti jebe. Tak ho vem za nohu a... Tak to dělá moje segra třeba. Nebo to dělá s pavoukama, ne s komárama. Dala ho za nohu a vyhodila z okna. Pozor, on tě opíchá ten... Komár? No. Ten tě opíchá, že ani... Po někdo tě chce, víš co? Víš? Babečku. Jsem se ale, že mě fakt zabí... U mě je zle! Blbec, ty vole. Je to píčo, mě zabije, sam mě zabije. Komár? A to není komár jako komár, ty píčo, to je fakt obrovský kukumár. Já jsem viděl třeba, se dával na Discord. To je fakt komár, to je fakt komár. Nějakou včelu, která prej byla až z Ameriky. Teda z Afriky teda, ne z Ameriky. Jo, tak třeba v Africe jsou třeba 8 kilometrový včely. Jsem tvoje nejhorší noční můr. Tak pojedeme. Towerku. Tady v té ultimáce, mi se zdá, že ta Katarina má větší armor. Co? Jako, že jsem jí nedal vůbec nic? Jevo mi tu prostě bzučí idiot, já ho nemůžu najít. Já prostě nemůžu s ním hrát, vole. A já nemůžu s ním hrát! NIC! Píčenec jen. Skurvenec, vůbec si chcípnout. Mrtka, vole, spleštím ho highslidu. Dobrý. Nevím, jestli třeba Hydra by mohla být na tady nemera. Dobrá.
Jako plošky poškození? No. Jaká? Je titánská. To by nemusel být špatná. Jako je to, má to plošní poškození, no. Jako ledová by bylo dobrý jako na podporování healování, jo. Prosím. Mě to nebaví, ty píčo. Děkuji, Kasp. Hala, kill. Já to. Já ji prostě nedostanu. Ty, já jsem ji nezabil. Nezabil, no, protože je to prostě děvka. Děvka. Devka to je, no, devka. Ne, jdeme to ukončit, ale už mě to nebaví. Napodobně. No, co se no prostě co to je, fuj, vole, prostě blbečku debilní, vole, doufám, že skapeš. No taky, že skapeš! Ha! Retardi všichni jste, vole, úplně blbí. Ano, za kamo, komára. Kdo mi jsou? Nevím, tvoje máma. Ty komár ti sebral! Ty jsi mi vzal, ty idiote. Nevzal jsem ti! Ty jsi zabil Katarínu. Nech to! Nezabil! No někdo jí vzal, vole. Nech to! No tak dík tam, vole. Ty vybereš pentu, vole. Já jsem ti nic nevzal! Neříkej. Krusme, to vzal ten Twitch poznem! A ještě mi to vyžíráš, ty vole, ten healy. Fak, ty vole. Ach, já. Ověřuj si to aspoň. Já to mám natočený. A vidíš, tak se nechci podívat. Točit ne, nedotoč. Já to vyrobu! Normálně to... Stávám tomu Riotovi kalhoty a normálně mu to narvu, vole! A co narveš zase? Nevím, pičku, vole! Ty pořád někomu chceš hrvát, ty vole. Narvu ti tvojí mámu do prdele, haaa! Vysečela, ne, trošku? Už. Co to hajzlu už, ty vole. Co jsou ty sráči, kde komu takhle? Čeho hodinky. Co chce kill? Já. Tak jo, máš ho mít. Mám ho já samozřejmě. Ale napídíme toho sráče. Prasky! A, chytnu. Moje. Já nepotřebuji, já se dílu. Jaký ti to je, co? Bez důvodu ti to někdo vyžere. Já nemám kritikály. No hoř nebejí, vole, už. Ale ty raťafaku, ťafaťáku. Aho. No tak ne, no, zdrháme. No tak ne, no, tak zdrháme nebo ne? Já bych řekl, že jo, ale opačným směrem. Mám ten Dark Harvest, mám. Mám 15 Dark Harvestů, furt nic nedělám. Mě to líbí, ta hra, docela hodně. Ty vole, samý stun? Co se ani nehnul? Nehneš, no! Hýbuje se někdo z nich? No ale cípnul, ne? Asi má okroj. Ne. Cípne. Odplata ne, funguje. Cena krve? Nevím. Spala už. Tak dobrou noc. Jo, dobrou. Jsem to rozmátil, jsem prošel jeho mět vydal jsem na soberdej. Hustý. Mrt, dostala palicí, vole. Mě odstraní ten statik, tam je štve. Ty na to do prdele, vole.
Jak? To bych pak byl samý blesk, tyjo. Chránil jsem bambusa, jsem na sebe rde. Já taky, použila jsem heal. A ne na mě. Použila. Nepoužila na mě, já ho neměl. Použila. To by mi ukazovalo. Krásno. No tak jo no, má prostě rychlejší tady. Moc brzy si to vyslalo. Já chci ten Dark Harvest, nech mi ho! Já chci ten Dark Harvest, děkuju! Tak ne no, nemám ani ten Dark Harvest. Má? Nevadí no. A jo, mám, dobrý. Mám 16 Dark Harvest, to jsem nespoň spokojený. Ne, dopadl ten ty symbol. Ne. Rachel s Liam. No, zejdou. Hezky, jsem to čekala úplně nejvíc. To mohla psát tyhle příběhy. No, to by taky mohla psát tyhle příběhy, no. Po 6 letech. Se sejdou. To je trapný po 6 letech, ne? No jakože až dodělej vysokou. Aha. L nejde ani na Harvard, ani na Berkeley. Hezky, mám, že jsem tak strašně chtěla. Lee a Rachel mají svatbu. Takže budou mít svatbu, ji plánujou. Hezky. Dohromady. Ale nevydaří se, viď? Ne, to už tam není ukázaný. Aha, tak to bude 4, viď? Ne, nebude. Je to byl finální. A El s Noahem se setkají prostě po 6 letech a čus. Jenom prostě si řeknou čau a konec. Jo, ten jsem viděl. No, a Elin táta si najde novou frérku. Cool stuff. Tak už tady musím mít koukat. Myslím, že to ztráte času. Byl ten Ten Phil byl k hovnu. Takže El neskončila ani s Markem, ani s Noahem. Takže se story. Dvojka a trojka! No, vybírala. A konečně neměla na konci tu debilní paruku. Jo, jasně, už vím. A trojka byly úplně k hovnu. Jednička byla nejlepší. Za mě. O čem se bavíte? V nějakém filmu? O jednom filmu na Netflixu. Já teď jsem zjistil, že asi ty a tak svý bodky brdám. To koupím si Merkurovi asi, no. Dobře, tak po téhle hře normálně roztrhám to medvěda, rozkuchám ho a četou, vole. Jaký je medvěda zase? Ten bršový ho, už teď nemá ruku. Chudák. Blbec. A já si prdel, tohle bych se mu neoblíbenějšího pešákovi neudělal. Bych Pepovi nikdy neudělal. Pepovi? To bych Pepo Adam Lukáš Šoustal. Šoustal. Když si ho tě neudělal. Ne, já nevím ještě, jak se ho pojmenoval. Se ho pojmenoval strašně dávno, já už nevím. To je zajímavý. Jo, já nevím. Tak jsi blbej, ne? Ještě to se ani netrefila. No mě je zle. Jsi moc blízko ní. To kvěčko jí prostě netrefí. Hajzle. Jseš hajzle, co mi říkáš hajzle, chceš vytnout, vole? Jdeme. Tak nejdeme. Haha, co zase chcípnul, ty vole. Nevím no, prohráli jsme. Mě to normálně teď jako týdle jsem jim dával, nebo teda my, tak jsem jim dával, ale... Dark Harvest! Chicks. Já tě taky skoro nic nevydrží, to je naprd. Pojď sem! No seš prděli, že jo no. Prostě oni mají toho podělat. To mi je jedno. Já jsem se pomyslil. Zaber ten most.
Aha, prostě oni mi dají. Jsem čerpu za tím. Ještě nezpomíš, ale mi prosím. Red the floor! To je hrozně moc stunů, myslím. Myslím si, že tam je hrozně moc stunů. Jako každý má stun prostě. Lulu. Kromě Katarine, která to tam smahne prostě. To ten stan ani nepotřebuje, prosím tě, vole. No teď jo, když má damage. Ještě na to, že by ho měla, vole. Jak se zabijí tuž, kurva. Se líbí, že nikdo nemá anti. Nemá. Má. Já mám takový atak speed, ale asi já ho vždycky nevyužiju ani. Ty nemáš, jen ty nemáš. No mám, já ho hned až umřu, tak já ho postavím. A nestaví a tu nějakou, já nevím jak je to česky. Tu pilu prostě nestavěj, ani trnko, ani tornail. Postav si tady toto, tenhle, toto co stavím já. Toto mortal to remedy. To jsem taky chtěl postavit, vole. To se staví, vole, když máš tykály, vole. No ano. Protože já to stavím taky, že? Protože já jsem marksman, ten marksman, ten, to je na marksmana. Jakože anti-heal. To AD marksmana. Až na to, že, no a pro ty kritiky, no. Proč nemáš tuto vůbec? Elektriku. Taky, co? Ona už není ve hře? Jakej, vole? Takový to, ten ta elektrická vole mačeta, co si vždycky stavila na Tindamera. Ale o tom jsem ale mluvil už dávno, jsi neposlouchal. Statik se tomu říká. No statik. No to jsem říkal, ty jsi mi říkal, že mi ji narveš do prdele. Aha. Neposlouchal vůbec. No a což jsi říkal, že... Hlavně mi říká, že mám Alzheimera, vole. Do prdele, vole. Ty si nepamatuješ ani hovno. Držubu, ty jsi včera taky nepamatoval ani hovno. Já jsem říkal, že to je škoda, že oni ten statik odstranili. Já jsem slyšel jenom, že postavím statik nebo něco. To další jsem neslyšel, že jsi toto říkal, že škoda, že to odstranili. To jsem neposlouchal, já mám písničky taky. Tvrdý metal, ne rock. Justin Bieber. Ten Jax je prostě prdeli, vole. Nebo tak pírli tak úplně k hovnu a teď byli prostě stačí ten stan, vole, a nevím, vole, týbuju to, mám nahrávku. Ma bitch, ty jsou lila, kada bitch, ma boss. Káti, dáš mi honor? Jo.